pěkný den, vinčuju. Tak co? O, vy to tady máte zařízené, úžasně. To u nás v jeskyni žijeme daleko skromněji. U vás v jeskyni? Odkud vás paní jenom známe? Ale jaká pak paní? Vždyť já jsem Manka, žena loupežní Kraunzeise z Lisa Záholce. A já vím, a taky maminka Cepíska, že jo? To je můj bezvad kamarád. Zrovinka nedávno mi vyprosil projížďku lesem na paroží jelena 630 ráka. Ajajajajajajaj, a jel opatrně. Děti, prosím vás, dávejte pozor, nejezděte na jelenovi, ani na tom divokém praseti. Jo, náš kluk, ten vymýšlí samé klukoviny, ale samé. Vy taky, ty taky, kluky? No, já možná taky někdy, ale cože jste nás navštívila? Doufám, že jste nám nepřišla uklízet. Ale kdepak uklízet, však to tady máte všechno tak naklizené, moc pěkné, je to opravdu moc pěkné, a, jako tak, u nás doma. A proč jste tedy k nám zavítala? Co zavítala? No já jsem zavítala, ne uklízet, ale prosit o radu. Totiž náš taťka, Hruncajs, teda můj muž, jo, on má takové nápady. Zítra je totiž svátek valentýnský, svátek všech zamilovaných, a náš taťka Hruncajs vymyslel, že by mě vzal na valentýnský ples. No tak to je od něj moc hezké. Jo, tak to ono, to on dovede dělat takovéhle nápady. Jo, to je od něj moc hezké. A já jsem si teda vzala korále, jsem si vyrobila z lesních plodů, z darů lesa, šípky, kaštany, žaludy, nádhera. Najednou přiběhla zvířátka, koukala na mě takhle smutně. A já jsem jim ty korále dala k svačině. No a co teď? Co teď? Jo, ale to není přece žádný problém, nebojte se. Korále si u nás navlečete. A to momentíček. Co pak to je? Popcornu. Stačí vám pouze pevná nic s jehlou a tenhle popcorn. Co to je? Popcorn? To ano, opravdu? Popcorn je taková moderní pochoutka, víte? Něco jako kaštany a šípky pro zvířátka. Uvidíte, že se vám zalíbí a možná i zachutná. Já vám pomůžu s navlékáním. Jo, no tak to určitě. No tak my půjdeme na ples a až půjdeme zpátky, tak si dáme rovnou svačinu. Česká televize uvádí seriál. Teda, paní Marko, vám to ale sluší. O? Vy jste jako popcornová princezna. O, ano, to je nádhera, ale ještě mám jednu prosbu. No jistě, jakou, povídejte. No, nauč mě nějaký moderní tanec. Chci taťku Hruncajse překvapit. Škoda, že to není Zuzka, ta je na takové věci odbornice, ale myslím, že i my si s tím poradíme. Co byste řekla? Makarena. No to ani vyslovit nedovedu. Makarena, takové novinky k nám do Záholce ještě nedošly. Tak to chápu, taky je to tanec španělský. Ze Španělska je k vám do lesa Záholce trošku daleko, ale co? My to zvládneme. Stoupněte si, paní Manko, do stoje rozkročného a zkuste se pěkně pohupovat v bocích. Výborně, prosím, hudbu! A teď k tomu přidáme ruce. Předveďte levou rukou stát. No, jak to dělá paní učitelka na přechodu, když přecházejí děti? Stát.
Tak, to je ono. A teď to samé druhou rukou. Tak. Výborně. Teď překřížíme ruce přes prsa. Ano. Ruce za hlavu. Bok. A skok. Juhu. A jedeme. Ha. Ano. To je Onča. Jo. Cipíska, co žije s Rumcajzem v lese Řáholci. A tedy byla ti ohromně podobná. Opravdu? A co chtěla? Totiž Rumcajz si pozval na ples a své korálky z šipků a žaludů rozdala hladovým zvířátkům. No tak jsem jí poradila korále popcornové. Tak ta se ale musela divit, co? To se tedy divila, no. Asi tak jako já se teď divím, jak naši kamarádi krásně malují, podívej. No ne. No to jsou všechno obrázky pro tebe a pro tetu Alžbětu o zimních sportech. No a já tady hned mám obrázek první od Adélky, která je na snowboardu, že? Ano, Adélka holá si to sviští na snowboardu. Adélko, děkujeme. Paráda. A zdravíme. Tak a teď ale kdo pak toto nám? Ano, já vím, že Lukášek Davídek nám radí, že při snowboardu musíme pokrčit nohy a opřít se do toho. Jo, ano, opřít se do toho a takhle jako ten tanec Makarena. A hej. Jo, yes. Ano, a teď jo, od Matěje, od Matěje. Ano, Matěj Tesař 5letý namaloval lyžaře a i v letě je tam. Ano, ano. Je ono, tak to má být. A dále, Julie. Julie namalovala, jak František a Faninka učí na snowboardu pro tetu Alžbětu. To musí být legranda. Tak děkujeme. Pro tetě Alžbětě to musíme vyřídit. A další obrázek nám poslala Adélka Fluxová. To je ona na lyžích, představ si. No. Jaký mají krásně vlasy. No moc ti to sluší. Ano, zdravíme a děkujeme. No a Mariánek Kinský namaloval zase svého tatínka na lyžích. No. Jako má tatínek čepici. Nádherně rukou. Ano. Tak děkujeme. A představ si, že Viktorka byla letos poprvé na horách a nakreslila nám tenhle zimní obrázek. Tak ten pěkný, děkujeme, svítí tam sluníčko. Děkujeme a zdravíme. A další obrázek, o ten je? Ten je z Třince, poslala nám ho Hanička Křižanová. No a jsou to klasické radovánky na sněhu. Radovánky na sněhu. No to je moje. Děkujeme. Moje taky. Zdravíme. A další. Tenhle obrázek. Lyžaři na prkně. Ano, lyžaři na prkně a je od Filipka Šafra z Plzně. Filipku, děkujeme a pozdravuj v Plzni. Ano a my děkujeme všem malým lyžařům a lyžařkám za jejich obrázky. A protože sněhu je pořád dost, užívejte si zimních radovánek, ať už je to lyžování, bobování, sánkování, nebo dokonce snowboardování, protože u toho zažijete spoustu legrace. No Jitušku, a mohli bychom se rozloučit holoukačkou. No jistě. No to je ta naše holoukačka, kterou zdravíme všechny děti. Hola ho, dobrý den, hola ho, dobrý den, hola ho.
těšíme se stále na vás každý den. Ahoj, nahoru, dobrý den. Hola, ho, dobrý den. Hola, ho, těšíme se stále na vás každý den.